Aleš Vrejka a dneska tady Aleš Vrejko z mapy Pirates Fortune, kde hledáme poklady a máme hlavně za úkol zabít 3 nějaký bose, aby jsme se dostali k nějakému totálně obřímu bosovi a zabili ho. A to jsem hodně zvědavý, jestli se tam dneska dostaneme vůbec nebo ne. Nikdy se spíš myslím, že dneska spíš zabijeme asi nějaký to jedno, ale to je jedno, nicméně. Ta mapa se vám minule strašně moc líbila, co jsem teda tak viděl, mělo to dokonce přes 1000 lajků, což je parádní. A tak jsem se rozhodl, že prostě natočím další díl. Nicméně hodně jste tam dávali facepalmy, že já jsem úplně totálně levej a nedokážu totálně jakoby nacházet ty poklady, že jsem fakt úplně totálně na to levej. Což já se osobně nedivím, já jsem tam házel facepalmy taky, takže omlouvám se vám za to, že jsem prostě takovej levej na to, ale prostě já jsem asi fakt slepej. Ale čučte na to, hned na začátek tady je první ta čestka, takže klidu, jo, už mám první čestku a to jsem ani jako jí nepřehlídnu, takže paráda. Nicméně, lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, nezapomeňte dát like, když tady bude 1000 lajků jako minule, tak to bude vážně úžasný a bude další díl. A v podstatě chtěl bych vám říct, že počkejte, tohle byla ta česka tady nahoře, takže nějaká česka další by měla být potom někde vnitrozemí. Já bych chtěl hlavně objevit teda ten ostrov, kde bychom teda měli dneska teda snad porazit nějakého toho bose, na což já teda jako nevím, jestli ho teda dáme nebo nedáme, protože možná třeba bude strašně jako těžký, jako já nevím, jo, ale hlavně nevím, kde ho hledat, jo, to je to nejhorší, že já nevím, kde ho hledat, takže třeba mi dají nějaký informace ještě jako místní vezničení nebo ne. Dáme někdo konce. Co to je WTF? To budou skeleton, ne? Ne. Dobrý den. Nic mi neřekneš? Škoda. Tak já myslím, že třeba něco řekne. Dobře, tak nic. Hledáme další věci. Hledáme další čestky. Kde by mohla být ten? My jsme teda teďko někde vnitrozemí tam, kde jsem teda chtěl být. Takže by. Ajajajajajajaj. Už to slyším, mám tady používat kompas, jste mi říkali, takže budeme používat kompas. A někde tady by měl být teda snad poklad, jo, budeme používat kompas, jak jste mi teda taky psali. Počkej, vylez tady nahoru, počkej, vylez tam boha. To je jako retardů. Au, skeleton, tak počkej, nejdřív vyřešíme skeletona. Dobrý, skeleton je vyřešen. A někde by to teda mělo být tady, já jsem to tady slyšel, boha, jestli jsem to zase předtím přehlídnul. Tak se vám za to omlouvám, protože asi budu fakt jako retard, protože já nevím, já jsem to tady fakt neviděl. Nahoře to těžko bude, to vím, že těžko, protože nahoře jsme se nenašli ani jeden, jo, poklad. Jako podle toho kompasu jsem teda nenašel vůbec nic, mně spíš přijde, že kompas jako je normální, že to není jako, jako vybavení na sbírání jako pokladů, co jste mi teda jako psali, ale nevím, no, my jsme šli tady tudy, tam je dokonce další ten skeleton, no. Jo, lidi, jsem retard. Jsem na féra retard, tamhle ten poklad je a já si ho prostě zase přehlídnu. Toto fakt už není normální, jako na féra tohoto není normální. Jsem prostě retard. Takže za to se omlouvám. Další čestka, paráda. Můžu se rovnou zase najíst. To je v podstatě ta čestka, která je teda ve prostřed, co jsme teda teďko viděli. To je tahleta. No a ještě bychom měli teda jít potom někam teda dolů, no to bude zajímavý. Já bych chtěla hlavně nejdřív najít toho bose. Já teda fakt jako nevím, kde ty bose teda hledat. Protože nikdo mi o tom žádný info neřekne. A já to prostě musím nějak tady hledat, jako jak degeš. Hele, tady mám další poklad. Ten jsem našel, i když jsem se teda nekoukal na mapu, což je teda celkem super. Nemáme něco tady? Ty ptáci tady na to koukají jako do toho středu tam. Nevím, proč tam koukali, no nevadí. Pokračujeme dál. Schválně, třeba tady ještě najdem něco, prosím. A tady je nějaký ten boss nebo něco takovýho. Nebo to mám hledat úplně totálně někde jinde? O to jde, že jako já nevím, hele, dokonce čestka. Já jako nevím, jestli mám prostě toho bose hledat jako tady na tom ostrově, nebo ho mám hledat úplně totálně někde jinde. Hele, tady to ale vypadá, že asi ve vrtě možná ten boss bude. Pozor na to, nebo já nevím, jestli to bude přímo ten boss, ale něco tam podle mě bude. Nazdar, mrtvé, díky. Můžu tohoto zničit? Krumpáčem? Yes, můžem to zničit. Proč se mi to teďko buglo? OK. Je tam nějaký jiný, počkej, je tam nějaký. Víde ho? Kapitán, ty kráso, pojď kapitáne. Dobré. Potře furt dolů, takže pozor, možná tam fakt bude nějaký ten boss? OK, OK, počkej, pomalu, polehoučku musíme všechny dostat, hlavně ty, musíme zničit ty spamnery, jo, ty spamnery musíme dostat.
Hoďej mají ty poklady, hoďej mají tři truhly, děláš si ze mě legraci. Tak pojď toto znič. Yes, dobrý. Takže, nic. Tady máme česku, která je plná. Další česka, která je plná. Úžasný. Tady se nic nestane, když na toto skočíme, což je celkem škoda. Toto si nemůžeme sebrat, což je taky škoda. Diamanty teda taky ne, to je taky hodně škoda. Ale tak nevadí, co je tohoto ten gun, sněhováku, já myslím, že je gunpowder nějaký. Banány. Jinak tady teda jako koukám, jako nic není, no. To je celkem škoda, já myslím, že tady třeba bude ten boss. A ono jako úplně velký kulový, no. Tak nic, no lidi, tak nic, tak tady teda boss asi evidentně nebude. Sranda by byla, kdyby to tady ten kapitán, jak jsme ho zabili, tak kdyby to ten boss byl, ty kráso. Kdyby to ten boss byl, tak by to bylo fakt hustý, hej. Ale spíš si myslím, že asi nebude to on. Myslím si, že asi na Fera to on nebude. Tak, dobře. To bychom teda teoreticky měli. Někdy by měl být ještě poklad teda tady někde na rohu. Tady jakoby na pláži. Si myslím. Ty slepice jsou taky hustý, jak jsou customizovaný. Se mi jaký líbí, hej. Někde tady na pláži by měl být teda poklad, ale jestli jsem zase slepej, tak jako za to se omlouvám. Já ho třeba jako vůbec nevidím. Někde by tady měl být, ale já nevím kde. Já bych si měl možná najíst. No a já nevím, asi půjdeme teda na jiný ostrov, protože já chci prostě porazit ty bose. A nevím kde jinde hledat. Počkej, kde jsme měli tady tu hlavu? Base Island Camp. To je ten Base Island, jasně, tam jsme teda byli a my jsme si teda řekli, že pojedeme teda jako sem tím a tím směrem. Což teda jako, no, je na prd, protože tady nic není. Hele, počkej, pozor, skeleton, to si zabijem, ať nás tady ještě nezabijí, dobrý. Prodáme teda všechny věci, vidím to jednoduše, prodáme všechno, co u sebe máme. OK, tohle můžeme prodat, tohle můžeme prodat, ať máme goldy, že jo? Tohle prodáme, tohle prodáme, ještě tady máme nějaký takhle rubíny. OK, to bychom měli, takže máme stack, dva, tři, čtyři a půl staku. Dobré, to je docela fajn. Za to bychom si mohli teda koupit možná lepší armor, Sarah Smithy. OK, koupíme si asi lepší armor, my máme tenhle, ten kožený, asi kožená tunika, kožené kalhoty, kroužkové nohavice si můžeme koupit, anebo si koupíme rovnou ironové, ale na to podle mě mít nebudem. No, i když vlastně jo, čuš na to, iron, iron, iron a bodky. Paráda. Dobrý, já jsem spokojen. Já jsem spokojen, to si dáme na sebe, máme na sobě ironový brnění aspoň. No a pojedeme asi odsud, protože to vidím jednoduše, jako no, prostě jedeme odsud a snad doplujeme na nějakou lepší, nějaký lepší ostrov, protože tohoto jako se mi moc jako nelíbilo, no jako že tady prostě žádný boss není, já jsem si myslel, že tady boss nějaký bude a ono prdlajs. A nebo nechceme náhodou třeba tamhle zautočit na loď? To by mohlo být celkem zajímavý, ty kráso, kdybychom zautočili na loď. Nebo co je to tamhle? Oh, počkej. Ten ostrov vypadá docela zajímavě. O co? Že, wow, pozor. Tak ten ostrov za ním ještě vypadá víc zajímavějc. Protože to je nějaký zřícený hrad. A tam si myslím, že na 100% nějaký boss bude. Páně, to jdeme teda testnout, jo lidi, jdeme teda teďkom tady z toho zeskočit, já si zničím loď zase samozřejmě, nedělej, šup, dobrý, máme svoji lodičku, paráda, a jdeme na ten ostrov, tady na 100% bude fakt boss, protože to je úplně jasný, to je úplně totálně jasný, no a už tady jsou hned na mě, ty, už tady hned po mně jedou, ty gráso, už to tady hned po mně frčí, tady dokonce zase nějaký kapitán, dobře kapitáne, kapitána jsme zabili. To tu nebude to náhodou bejska kapitánů, skeletonů, ty kráso? Jestli to bude jenom bejska skeletonů, tak to bude pěkně na prd, dobrý, moc spadnul až úplně dolů, takže to tady můžu zabít, nebo zničit. Dělej, zniš to, dobrý. My se spadnuli dva, do hajzlu. Ještě zkuší, ty kráso, dobrý. Jestli to bude bejska jenom skeletonů, tak to bude fakt teda špatný a já se teda naštvu, protože já už fakt chci toho bose zabít. Tady to, jablka prej, no jablko to moc nevypadalo, banánové jablko to bylo. Schválně, nahoře něco najdem?
ukaž to, ukaž to. Ahahaha, čestka, yes. To se mi líbí, to se mi líbí, máme čestku aspoň. Tak, ryb. Ryb, dobře, tak se najíme. A jdeme teda na ten, jdeme raidnout tadyhle ten ostrov tady s tím hradem. To úplně totálně raidnem. A bude sranda. Bude sranda, nebudou vědět, odkud jsem přišel. A sebereme jim všechen poklad. Tamhle koukám, dokonce máme i toho našeho chlapíka, toho ducha. Takže on nám možná dá info, že tady momentálně třeba máme fakt toho bose, jo. Uvidíme, jak to dopadne. Schválně jdeme na to. Hele, žralok. Nech mě žraloku, nežer mě, dobrý, je to v pohodě. Slyším poklad, nahoře, yes. Tentokrát už to teda nacházím v pohodě, jo. Není to zase jako tak hrozný, jak to bylo minule, za což jsem rád. Tak ukáž se, co mi řekneš? On mi vážně dá jenom teda, počkej, talk to the pirate, kdokoliv dělal tenhle map. No, dobře, takže dostal jsem teda zase další pirátskou mapu. Zase, počkej, fortress map, ok, ok, počkej, co to tady teda máme? Jo. Takže máme tady v podstatě teda jako ukázání, kde jsou teda další poklady, ale zároveň, že tam máme teda tu bejsku. Takže je možný, že tam fakt na fera něco už teda konkrétně bude, jo. Jako já v to fakt doufám, protože jestli ne, tak budu fakt sklabenej už, jo. Já fakt chci už nějaký pořádný fightník s nějakým bosem. A jako hned ho chci. Sranda. Hele, koukneme se ještě tady nahoře, by měla být teda někde čestka. Nevím teda jakože kde, ale někde by to tady teda mělo být, prej. Nazdar, jak se máme. Dobrý. Tebe taky si zabiju. A tady tohoto jim tady zničíme, jako já tady žádný spavnery jako netoleruju, jako. Žádný jako, žádný jako. Tak, to je se najíme, ať máme teda plný hápka. A půjdeme teda ještě sebrat asi tu čestku. Ta by měla být teda někde tady za rohem. Dobrý den, pane kapitán. To vypadá jak nějaký jiný kapitán. A čestka, já jsem si myslel, že čestka tady. Kde je ta čestka tady? Ale jako furt ji neslyším, jo. Neslyším ji. Je možný, že bude tady někde prostě schovaná třeba i nahoře, jo. Ale, protože je to ta čestka. Super. Dobrý, máme ty věci asi. Asi to je ta čestka, já v to teda budu doufat, že to je ta čestka, pokud tady bude ještě nějaká jiná, tak to bude ještě jako lepší, že jo. To bude samozřejmě jako ještě lepší, ale já jsem spokojený i za tohle. Dobré, tak jdeme, počkej. Ne, já jsem si myslel, že tam je čestka. Ono to vypadalo jako, že to byla čestka, ono to bylo, ono to byl sud. Co se trošičku pomýlil. Jo, vidíš, že jsou tam sudy. Dobré, tak jdeme teda do té bejsky, jdeme do bejsky, jdeme na bose. Jdeme na bose, já jsem zvědavý, jak to dopadne, pojď. Pojď, pojď kámo. Tady zničíme tyhle ty spavnery, ať se nemůžou regenerovat. Nebo regenerovat, ať se nemůžou zase spavnovat zase nějaký další. No pojď sem. Jo hele, víte tam ty lepky, počkej, víte tam ty lepky napravo. Tak tam bude boss lidi. Tam bude na 100% boss, takže já se těším jak sviň. No pojď. No pojď. Paráda, dalšího tady zničíme. Dobře, a tady tohle teda rovnou taky zabijem, ať už ho máme taky z krku, super. Tebe já si dám taky. To pojď sem. Dobrý, super. A jo, já bych to ještě možná tady oběhnul. Yes. Já se asi musím. Jo, on už tam je. Už tam je lidi. Už tam je, už jde po mně. Dohaj, ale on mi po mně furt neustále střílej těma šípama do ajzlu. Woo! OK, OK, to není moc dobrý. To není moc dobrý. To není moc dobrý. Počkej, na to si musím dát pozor. Ne, nebudeš do mě kousat, nebudeš mě kousat. Počkej, to zničíme. Tak to nezničíme. Chcípni, ne. Tak ho chcípnu já, počkej. Takhle ne, tak ho chcípnu já. Já musím sem, tady jsem si to už zničil, takže rychle zdrhneme. Rychle zdrhneme, musíme se vyhýlovat. Vezmeme si vařené rybičky. Nemůžu ho nalákat, na puťa puťa. Počkej, on takhle na dálku může po mně jít, jo. Tak to si ze mě děláš stranu, to je jak Shelker a jeden ten, no, takový ten černý maník, já nevím, jak on se jmenuje, prostě víte, co myslím. Takový ten od té vičky kamarád. On jde furt za mnou, on jde furt za mnou, já nemám ani, mám luk, počkej. Já mám luk, ty jo, jsem degeš. Tak pojď ty zmetku. Ještě k tomu se trefit, že jo.
Můžu se vyhýlovat konečně. Hej, už nemám hunger do hajzlu. Já nemám hunger. Nemám, vážně, tady máme zase další spavner. Dobré. Ty zmetku. Běž pryč. Vypadni. Já tě nechci. Jsi první z bossu, já vím, že jsi první z bossu, takže budeš asi těžší. Ale ne, nic takového nebude. Kolik těch šípů mám do hajzlu? Yes! You did it! Take that, you son of a biscuit eater! Only two beasts remain! Paráda! Porazili jsme ho a on nám dal svůj vlastní čestku. Pozor, pozor, pozor. Lepka kostlivce. Tu si můžeme dát na sebe. Nice. To vypadá hodně dobře. Ale co jsme dostali? Je nederitová hvězda. Wow. Králičí packa? Proč to vypadá jako kostlivec? Wow, ale to je dobré. To se mi hodně líbí. Ale počkej, a když si dám spíš na sebe tohleto, tak budu mít víc armoru, nebo ne? Budu mít víc armoru. Ale tak kostlivce si necháme. Dobrý, takže lidi, nám scházejí už jenom dva bísti a budeme to mít hotový. Nebo hotový. Budeme mít poražený. Všechny tři a budeme moci dát toho velkého bose. No, chápeme se. OK, takže paráda. My jsme teďko na tom rohu, takže my jsme teoreticky mohli tamhle ještě pro poklad. Ještě pro poklad tamhle někam, to možná bude on a jo, možná bychom to teda ještě mohli takhle jako v oběd. Ještě vezmeme teda ty dva poklady a pojedeme teda asi si někam teda koupit lepší to, lepší armor nebo něco takovýhle, protože hej, možná by to chtělo prodat a získat právě lepší armor, aby jsme teda jako příště nedostávali takový dlouho čouda. Celkem jsem dostával čouda, abych se přiznal. Ale tak, byl to první boss, jako nevěděl jsem, co mám čekat, že jo. Takže hele, tady by měla být teda čestka. Já ji teda nevidím, abych se přiznal. Ha, tady. Co z toho dostaneme, dobré. Zase další věcičky. Tamhle by měla být teda další čestka, pokud se nemýlím, pokud je ta správně namalovaná mapa. Takže tam teda taky zase zajedem. A no. Jak to říct, pak jako prostě už stačí jenom zase najít nějaký další ostrovek a snad budeme jako vědět více, jo. My jsme myslím, že odjeli odtamtud, že jo. Tehdy. My jsme myslím, že odtamtud jeli předtím. Ale nejsem si jistý, myslím si, že odsud jsme jeli. Počkej, když se schválně kouknu. No, vypadá to, že asi jo. Tady mám teda tu další čestku. Měl jsem pravdu, že tady je, takže to je super. Vezmu do lodi, možná bych si koupil i lepší lodičku, jak jsme předtím si měli možnost si koupit lepší loď, tak přemýšlel jsem, že bych si možná koupil nějakou hezčí, víte co, že bych prostě měl nějakou s vlajkou konečně, by byla sranda. Takže asi tak, já myslím, že tady někde, jo, tamhle jsou shopy, jo, takže jdeme to prodat a zkusíme si teda koupit lepší loď. Pokud to vyjde, tak by to bylo fajn, kdybychom měli lepší loď. Ale myslím si, že on tady možná třeba ani nebude ten obchodník. Jako je to možné, že tady ten obchodník nebude. Já nevím, jako jestli tady bude. Uvidíme. Hele, Old Bill, dobrý den. Jak se máte, pane? Tak, to si vezmem. OK. Za 25 za nederitovou hvězdu, to je celkem málo. Já jsem čekal teda víc, ale tak nevadí. Teď tohoto všechno prodáme. Ještě tady máme, super. A ještě tady mám diamant. Dobrý, takže kolik toho teda máme? Máme momentálně skoro, no, 4,5 staků, tak to je celkem fajn. Skurvy Joe. No, nejde žádný prodejce lodiček. Na to bychom teda museli jít asi na ten základní ostrov, aby jsme měli zás nějakou hezčí lodičku, což je celkem škoda. Co ten Skurvy Joe, ten co prodává? To je jenom jídlo, chápu, dobře. Tak si aspoň koupíme teda nějaký lepší zase armor, že bychom měli něco lepšího. Třeba diamantový armor, to by mohl být celkem fajn, kdybychom měli diamantový armor už. Takže tohleto. A ještě si můžeme koupit nohavice. No počkej, nohavice můžu ještě, jo? Paráda. No a nic víc teďko si koupit nemůžu, bohužel.
A tak nevadí, tak aspoň tyhle ty tři věci si teď tady vezmem na sebe, paráda. Máme na sobě skoro už diamantový armor celý, paráda. Nicméně lidi, já myslím, že tady byste to mohli dneska asi ukončit. Pokud se vám videjku líbilo, nezapomeňte hodit like. A my se uvidíme ještě někdy příště u dalšího pokračování z tohohle pirátského dobrodružství. Tak se mějte, čus!